Pražská hromadná doprava se poslední dobou z hlediska infrastruktury moc nerozvíjí. Pamatujete si, kdy byla naposledy prodloužena nějaká tramvajová trať? 2008. O dvě nevýznamné zastávky na Radlickou. Pokud pravidelně sledujete činnost Tropidu, jistě jste si všimli, že teď s oblibou vydává velkolepé dokumenty s všemožnými plány na rozvoj hromadné dopravy v Praze. A nepřijde mi to jako špatný nápad. Ve většině případů dnes rozvoj pražské dopravy omezuje vyčerpaná infrastruktura, případně nedostatek vhodných vozidel a řidičů. Ačkoliv tyto problémy ROPID nemůže ovlivnit napřímo, vydávání různých plánů, koncepcí nebo doporučení může realizaci některých opatření výrazně urychlit. A největším z těchto dokumentů je tzv. Rozvoj linek PIT v Praze 2019 až 2029. ROPID v něm na 400 stránkách řeší zejména důvody, proč přejmenovat co nejvíc stanic metra. Ne, to řeší na jedné stránce. Na zbylých 399 stránkách se věnuje nové dopravní infrastruktuře, zejména tramovým tratím, a také dopodrobna rozepisuje, jaké linky budou na nových tratích jezdit. Díky tomuto postoji bude tedy možné už teď plánovat dopravu s desetiletým výhledem a zabránit například tomu, aby se při každém otevření nové tramvajové tratě měnily linky v celé Praze. A abyste měli i vy ponětí o plánovaných dopravních stavbách, vezmeme 24 nejzajímavějších částí tohoto dokumentu a v rychlosti vám je představíme. Vítejte u adventního kalendáře 2018, který bude vycházet každý den až do 24. prosince na metrobus.cz a našich sociálních sítích.